nasazovat, že jsou na místech, máme jich tam dostatek, protože teď budou rozhodovat sekundy. Jedno převrácení do opuštění trati a nadějou výstavce, proto prosím nasazovat rychle, ale pohledujeme, abychom nepokazili jízdu někomu jinému. A hlavně, abyste dojeli všichni. Takže jdeme do toho. Pásu. Takže ještě uprava tratě. Tady je páska. Děkuji. Zdá se, že je opravdu trošku nervózní. Musím si záchranu gumy. Měl dostatek gripu, protože jak říkal kolega Petr Zůlka, první zatáčka vyhrává. Je lepší je být. Lepší je být. Druhý než druhý, to říká. Takže bojujte tak, že mějte na paměti, že lepší je být. Mrtvej než druhý. Jdeme na to? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Start se vydařil, zatím na kolize čistě. Petr Grof, trochu odjel Michal Vítamasovi, ale Michal na toto určitě začne táhat a bude se tlačit. Ovšem za Michalem se vydal Jirka Tlustý, který rozhodně nechce být outsiderem, měl by své pochybně ještě promluvit do pořadí a zavojovat případný titul mistra kategorie Over Mikro. Takže Petr Grof zatím má v místě, za ním s osudem zhruba jedné vteřiny Michal Vítamas. Tady může rozhodovat troška štěstí, náhody, prostě cokoliv. Lepší koncentrace, vidíme fantastický souboj těchto dvojců, Michal se dotahuje na Petra Grofa, ale Petr stále drží odolává. Na třetí místě Jirka Tlustý, čtvrtá Markéta, pátý Stamen, šestý Vododa. Technický pasážík, oba dva první průlky bezchybně. Michal Tlustý stahuje, ale stále dva stejný osud. Takže první půlka voda. Máme svou minutu 20 sekund. Takže ještě předlouhý, zhruba 4,5 minuty. Uvidíme, jestli vydrží gumy, jestli neskočí motory. Jestli jezdci nesadí koncentraci. Takže stále se to čeká na první místě Petr Grof s osudem 0,6 sekundy Michal Vítamas. Michal teoreticky může jet na jistotu, nemusí příliš útočit, stačí, když si udrží Petra Grofa, je to na dohled 1-2 metrů. Má to, má na svůj předchodníky a dostanu Petr Grof musí jet naplno, musí získat rozhodující náskok, aby smakal manto předchodníky. Máme za sebou 2 minuty 20 sekund a situace se nemění, Petr Grof na prvním místě těsně za ním Michal Vítamas. Oba si převádí vynikající hru, Michal útočí, zatím se mu nepodařilo a teď udělá chybu Petr Grof a Michal je první. Uvidíme, jak odpoví Petr Grof. Tuto chvíli Michal získává nepatrný náskok, když byl, tak se zase stahuje kráčka. A Michal vypovedl nicméně, Petr to nevyužil. To je za napínavý souboj, velmi těsný, Michal jede, Petr chyboval a Michal získává náskok. Prosím, pustit do kolo, děkuji. Takže na první místě Michal Vítamas. 1,23 sekundy náskok. Jsme v polovině poslední výzvy. Na třetí místě Markéta, čtvrtý Jirka Tlustý, takže Markétě taky nevyměnil motor silnější a se to pomohlo. A další chyba. A to vypadá, že 3,5 minuty výzvy, 2,5 minuty do konce, Petr Grof ztrácí a připojuje Michal Vítamas, získává poměrně
značný náskok, 6,5 sekundy, takže teď se uvidí, jestli nedělá on nějakou fatální chybu, Petr Grof musí to vědět na doraz a polo. Tady stále ještě drží druhou pozici. Na třetí místě je Jirka Klustý, podařilo se před na pětu. Takže Michal stále drží zhruba 6 sekundový náskok, který by v tuhle chvíli znamenal, že je mistrem. Minuta a 30 sekund do konce. Minuta 30 sekund do rozhoduje. Michal má poměrně značný náskok, je to teď 2 třetiny kola v několik kostech. Jirka Klustý na třetím místě ztrácí 5 sekund na Petra Grofa. Takže tento souboj není tak napínavý jako předchozí, nicméně je možné, že si smířili se svými pozicemi a jenom na jistotu, protože přeci jenom i druhé místo je velmi zajímavé a tady se neodpouští jakákoliv větší chyba v obrácení vozu a původu pozdější nasazení znamená velkou ztrátu. Poslední minuta tohoto mistrovství. Ano, děkuji za určitě ho. První Michal Vítama jsou dobře 21 kol, druhý Petr Grof jsou dobře 21 kol, třetí Jirka Klustý 21 kol. Petr Grof má ztrátu 6,3 vteřiny a naopak náskok zhruba okolo 8 sekund na Jirku Klustého. Díva se udělá. Rychle nasadit, prosím. Takže to byla veliká chyba, která stála v tuhle chvíli hodná Petra. Místo uvidíme, jestli ten náskok byl dostatečný. Jsme v konci, že